Ani nevím, co jsem odemkl. To mi to ono mi to nedá zprávu pořádnou. Nevím, co je výhodnější, jestli zlato nebo uran. To bych se mohl asi podívat, že? A... Těžíme... Zlato? 9000 za 1000 a uran. 12000 za 1000, uran je lepší. Kromě toho, že svítí, ještě dražší, tak. ...1993, já už se narodil, mě už je 7. Já už chodím do školy. Jop, sem vůbec nevozej, no vozej, ale pomalu. Potřebujeme, kolik máme lidí? 2. Potřebujeme teamstry. A já jsem tady postavil už teamstry. Nebo potřebujeme další směnu spíš asi. Co? Jo, dáme další směnu. Můžeme upgradeovat tohle, můžeme to elektrifikovat, že jo, za 900, to je strašně drahý. Increase efficiency 22. Efficiency scales the housing quality. Job happiness. Okay. Okay. There's a new sport in the Tropican streets today called Rebellion. However, the palace warns that without a license to play, rebellion is illegal. Rebellion is illegal. Okay. Tak, jo, a my máme peníze, že budeme stavit ty noviny. Hurá. Media. Tak, noviny. To nemusí být u cesty, že? Ne, okej. Okay. Ale jsem se to vleze. Tak, jedny noviny. Sem se to vleze, druhý noviny, tak třeba. A ještě potřebujeme jedny noviny. Kůrník. Tady můžou být další noviny. To budou vládní noviny přímo u paláce. Doktore, jsi ten nejlepší streamer, 10 euro. Děkuju. Koukám homeless, už se neřeší, ne, proč, to je neřešitelný problém. A když to nebudu řešit, tak oni se odstěhovávají a populace se drží, takže yes, vyřešeno. Počkej. A není to tak. Že tam, kde se generují tyhle ty slamy, tak tam je potřeba postavit ten... these be of interest to you? It's all strictly above board, of course. Teleferic station, to nevím, co je, co nechci. Issued nuclear testing edict. Oh, wow. Nuclear testing edict. You receive... Oh! 100 000! Snížíš vztahy s každou frak... To se asi nevyplatí. Recycling is so. Jo, možná. What the fuck, 39%. Cleanse, politics, entertainment, residential and tourism. Entertainment, residential a tourism buildings. Já jsem furt myslel, že to je, no, residential. Já myslím, že to je jenom residential. Entertainment, no jo, ale to je blbý, protože to je, kudník. To je všude tady, to je i tady. Tady je to nejvíc. To je ta skládka, ale.
Jo, tady máme teda nějaký slamy. Ono samozřejmě ty slamy souvisí teda s tím, že to jsou broke lidi, ale pokud nemají... Jakoby pokud ty lidi budou pracovat tady, tak to, že jim postavím barák někde tamhle, jim je na prd, že jo? Tam nikdo bydlet nebude. To jsme viděli na tom baráku, tady někde, jak byl postavený. Tady tyhle baráky jsou docela obsazený. Tenhle třeba není vůbec obsazený. Tohle klidně můžeme zbourat, protože může bydlet někde tady. Jo. A... jsme postavili tady a nikdo tady nebydlí, OK. Ale slamy zmizely, no, protože jsme je zbourali teda převážně. Oni se přestěhovali někam jinam. No ono, to bude chtít asi sledovat... No, tady je spousta prázdných baráků. Já bych se mohl teda podívat spíš asi na tohle sto. Ono to bude chtít asi taky... spíš sledovat v těch slamech, kdo tam bydlí v těch slamech. Úplně jakoby ty, co jsou na mizině, anebo ti, kteří jsou chudí jenom. No, zbouráme, protože to zbytečně stojí peníze. Tak, máme nějaký prachy. To je noise. Máme nějaký lidi. Can it happen? Canal Uno has determined it is impossible for technology to change so fast that humans couldn't handle it. What a relief. Jo, tady můžeme postavit plantáž na tabák. To můžeme asi dát celý tak. Au. A takhle to celý propojíme. Tak. Hele, rychle to dostavte. We are receiving news that surprisingly organized vandals have damaged civic buildings in Tropico. Do not be alarmed. Zapálili golfové hřiště. jo, aha, rebelové jsou střetně. Okay. Odhalení rebelové máme. Počkej, vidíme i... No, vidíme jenom rebely, vidíme ale jakoby vůdce rebelů. Nebo... Zabijeme ty rebely, kteří nemají rodiny. Ten téměř nemá rodinu. Please, excuse me. Nice weather. Are you lost? Jak palácová stráž je... May I just squeeze past, please? I am sorry. Hola, how are okay. You today? Takže necháme asi bejt. Zase tolik peněz nemáme, musíme trošku opatrně s tím. Ta nezaměstnanost je... Okay. Můžeme udělat ty, můžeme udělat doktory. Asylum. Yeah. Nemocnici. Yeah. Must be well off, okay. Tady čekaj. Všude čekaj. To asi jako lepší nebude. Máme tady. Nazdar Norte, vítej. To byste ty rebeli musel vyprovokovat postřelit v boji. No ono se dá odhalit, že jo? Tohle to nebudeme dělat. Yes. Ono se dá... Restauraci si vezmeme. Ono se dá odhalit, že jo? Tam byly na to nějaký možnosti tady. Jak odhalit. Jo, to sakra, to zaměstnává jenom ty bobič. OK. Jo, mimochodem... Já jsem tady postavil nebo nepostavil? Možná postavil a ono se to zbouralo.
Kdo ví? Ne, já jsem to postavil nakonec tady. Aha, oh shit. To nevadí, ale tady postavíme další, protože těch planks máme spousta. A fabrika na nábytek je... Furniture. A to zase pracují nevzdělaný, sakra. Já nechci nevzdělaný, aby... Doutníky, to je v pohodě. Creamery, to je to. To ne. Tenery. Peníze začínají být trošku dobrý. Liberty Happiness musíme teda zvednout. Tak, noviny. Open Mind. Ty kráso, tady je strašně moc, jako, to je moc až zbytečné možnosti. Slightly English is a process of living vicinity of the newspaper. Decrease the liberty, ok. Decrease liberty. Je tady něco jako co zvedne liberty? Asi ne, evidentně. Pff, tak jo. to jen tak neuděláme, hele. Have an average liberty. Takže musíme postavit ty stanice a ty rádia. Noviny nám na to stačit nebudou. TV stanice. 45 rádio stanice. Rádio můžeme postavit, yes. Tady je úplně krásný místečko na rádio. Pokryje to velkou část a můžeme i stanici, dík. A to nepotřebuje být u cesty, což je cool. Jak to, že sem se to nevejde? Shit. Ale bych to potřeboval postavit někde tady, ty bláho. Tak zbouráme park. A ono to ještě možná není za to. Započítaný. Ale se to asi nepůjde. Nope. Ani teďka? Ne. Tak, ještě zbourám tohle. A postavíme. A postavíme to zde. Tady už by to mělo jít teda. Jop, hurá. Sláva. No, měj se hezky a zdraví, čau čau. There is nothing to be alarmed about. What a great day, Presidente. A great day for making deals. And have I got a deal for you. OK. To by mělo... Jo, aha, on už je to postavený. Jo, prkínka. Ale mám ještě další, ne? College Educated. No jasně, můžeme udělat další nemocnici. Tady, evidentně u palácová nemocnice nestíhá, El Presidente má spoustu chorob. Takže to jsou tyhle věci. No a další věc bude to, že budu muset najmout další teamstry, protože těch tady máme pomálu, velmi pomálu. Tak, to jsme zase zainvestovali. To bude velká věž. A co jsme to dokončili? Trade route, finished, mléko, cool, to už znova dělat nebudeme. Banány. Další banány. Počkej, sakra, to jsem neměl dělat. Potřebujeme plantáž na banány. Sakryš, máme vůbec místo tady na banány? The citizens are demanding elections, Presidente. It seems that they want that... Ale jo, v pohodě. Jo, víra je problém, hele. Komunisti jsou nejlepší, západní mocnosti jsou nejhorší. A Liberty Happiness bude super. Tak. Friends, you are the dedicated ones for whom no hardship is too great. True tropicans. Your tribulations shall be rewarded. Oni mi dají ultimátum, abych udělal export.
trade, ale zároveň na mě dají embargo. Ty dají schválně, ty parchanti. Jo, další dáme. Plantáže, banány, jo, to je docela blbé, hele. Aspoň tady. Tak, to by šlo. Jo, tady bydlí dost lidí. Noise. A to můžete omezit jenom na turisty. To je hezký. A kolik by stálo postavit rovnou hospital? To ono nejde ani o to, kolik by to stálo, ale že hospital je pro well-off, jenom zajištěný lidi. Presidente! Viva Tropico! Což bychom mohli jako teoreticky udělat, protože těch máme docela dost, že jo? Kolik máme ale těch? To bychom asi mohli udělat, ale kolik máme pět nezaměstnaných? Uvidíme. Co jsme to dokončili? Jo, Ken Food jsme ne... To nám zrušilo. Že na to má... Jak mám splnit to jejich ultimátum? Vole, to je nesmysl. Kasárna potřebuji vybudovat. Ryby. Jo, počkej, máme ryby. Co se děje? Jo, hořelo, aha. Okej. Okay. Jaj, proč je to? Zmizeli mi požárníci. To nejde postavit tady. Takhle se mi to spojí, ale ta šipka je červená, takže se to vlastně nespojí. Takže demoliš. Yes, čau. Tak na to prdíme tam. Liberty Happiness máme, dobrá. Co postavit další věci? Increase liberty nearby, beauty, knowledge, increase knowledge, construction, tourist fun, liberty. No, takže další prostě rádio nebo stanici, okej. Okay. A nezaměstnaných máme víc než dost. Takže asi stanici, protože ta zřejmě. Jo, tady vedle hnedka další třeba klidně, proč ne? Možná to bude chtít postavit třeba noviny tady. Tady bydlí taky docela dost lidí. Nebo dost lidí, no bydlí tady prostě nějací lidičkové. A tady určitě taky. Wow. Hlasitěji, ještě hlasitěji, prosím, pěkně. Proč to je? Zajímavé. Špiony, nevím, co jsem zase udělal za blueprint. Ta hra mě prostě neupozornění. Nevím, proč ne.
Tohle je jediný hlavní quest, tohle je optional quest. Jo, tohle je hlavní quest, takže šup. To dostavte. Bláho, tady máme sakra věcí. Tropico has ceased trading with a certain major superpower. 60, 65, to by mělo začít pořádně stoupat, až se to tady dostaví, ale nebudeme čekat. Liberty. No, nech tam potřeba docela dost těch budov, no. Tady postavíme další. Tady uděláme rádio třeba. Rádio. Co vyžaduje mít lidí? Rádio. Gerila útočí. Sácí rebelové. Nech je voldě, máme nejvyšší podporu snad, co jsme tady na tomhle ostrově měli jako zatím. To je krásný. A stimulate trade. To je... Oh! Novej trade route. Fakt? Ne. Okay. What? No, jsem nějak nepochopil. Jaké mě nastavení ta věž dělá Liberty, vidíš, to bychom se mohli podívat. Telenovela. Decrease. Prostě to, tam nejde increase. Všechno jenom decrease. Election is a landslide. Landslide, díky, nic neměníme. Trade route není trade license. I know you always keep your promises, okay. But the citizens today can be very exacting about what counts as a fulfilled promise. Já myslím, že jsme to docela splnili dobře, ne? 71 z... první slib, co jsem splnil. Jo, akorát nemáme asi elektřinu. The results are in. It's a decisive victory for El Presidente, our beloved and incapable commander-in-chief. Trošku jako nemáme elektřinu. Kolik lidí? Tak, happiness je 73. A blablabla. Gratulujeme, el presidente. Gracias. What? Takhle to jde? Aha. Uděláme to takhle, protože tam se dá postavit ještě jeden důl. Teoreticky teda. Jo, tam je ještě zásob. Tam je zásob ještě. Habakuk. Tady je míst více než dost. Tady bychom jim mohli něco postavit, ať si tady úplně nenuděj. No jo, my na to nemáme lidi, že jo. Nemám to kam dát ani. Tak uděláme restauraci. Kolik jsme? 74 z 80. Jo, takže budeme potřebovat ještě více liberty. Ještě více svobody. Svoboda pro všechny. To dělá docela málo, ty kráso. Docela dost jako málo. Uděláme další věž teda, ale v tom případě. Když stavíme novou elektrárnu, tak je to v pohodě. Tak, vedle sebe hnedka je to.
Dobrá, to snad stoupne už konečně. Liberty, jsem zvědavý, co bude pak teda. Embargo, samý embargo. Jak mám plnit tu vaši... So when superpowers try to bully Tropico, Presidente says, no more trade for you. I just came this close to pushing the button on you, Presidente. But a world-destroying nuclear conflagration is too good for you. So enjoy your replacement punishment. Some of our listeners may have noticed the large foreign fleet offshore, but all true Tropicans know the difference between a blockade and an invasion. OK. Jo, ty kasárna jsem chtěl postavit, že? Utočí na mě? Neutočí. No, v pořádku. Okay. Už jsem myslel, že na mě někde utočí, ale je to dobrý. Jsme v klidu. Nemusíme se ničeho obávat. Nic nám nehrozí. Pa. Jak power shortage? Že to nemá uhlí. Šup, doveste jim sakra uhlí. Dělejte, nastartujte to, jedem. Andale. Vámonos, amigos. Co obchodujeme? Banány, ryby, uhlí. Uhlí se nehlo. Uhlí se vůbec nehlo. Ryby se vůbec nehly. Ty kráso, vůbec ale. Canned foods. Jo, radši dělám ty menší ty, protože pak to trvá strašně dlouho. Tak uděláme takhle. Jaký máme vztahy s těma komančema? Jo, víc než 100. OK, takže to si můžeme dovolit zrušit. Ryby určitě to nedáme. Cool. A... Počkej, to se nepohlo, nebo... Request Alliance. OK. Finish Espionage, have Spy Academy, Finish Espionage, OK. Espionage. My děláme espionáž. Tak, 4x. To by mělo být dobrý. 76 z 80, stále se to nehýbe. Ale nezaměstnaný lidi tady nějaký jsou. Kolik vůbec ta televize dělá, bere? 45, aha, proto je to tak... auč. Uděláme tady rádio. Tak. Noviny tady nestačí, to chce rádio. Prodávej uran z raidu. To prodávám. Ten nikam nejde na zpracování, ten je tady. Vždycky. Co prodáváme? To se neboj. 77 z 80. Míříme za svobodou. Jedna espionáž hotová. OK, cool. Jak to, že jsme nenajeli žádného toho?
My jsem možná nepostavil tu nemocnici, co? Aha, nemáme peníze. Obchodníku, kde seš? To je ono? Jo, to jsou piráti, ok. Hele, vrací se piráti, juhu! A tady je obchodník. Kolik tam budeme mít peněz? 47, 50, Hele, ještě tam prodáme uran. Boom. No, jsme 42 v mínusu. 65. A to jsme splnili. Svoboda. Nastala svoboda. Všichni radujte se. Svoboda. Yes. A co jsme splnili? Uj, banán. Uhlí taky asi můžu dát do háje, protože to nikdy nesplníme. A banány plníme tak, tak teda. A kukuřici bychom mohli splnit a kocen to nemáme, máme vůl a to splníme tak. Yes. Our new media are pumping out anti-part. Ah, Presidente, it is good to see you. The party has fallen and the Soviets scurry away to hide in their holes. Šiši. Ok, Číňani převzali otěže. Though history books should properly be written by the winners themselves, it is my honor to ghostwrite yours for you. Vyhráli jsme, nebo jsme prohráli? Ah, but what a wonderful world we briefly made. I think I will keep this chapter short, however. We do not want too many stories which suggest that ambitious, ruthless leaders should be suspicious of those closest to them. Your loyal penultimo's only ambition is to help you. You have done it, Presidente. Victory is ours. I mean, victory is yours. Sláva. Hurá. Konečně. Continue playing, tak určitě. Yeah. Hurá. GG.